Vážení cestující, rychlík číslo 1273 společnosti České dráhy ve směru Liberec, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty přijede ke třetímu nástupišti na druhé koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Janoměř, Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 27 minut. Osobní vlak číslo 8578 Linky L5 společnosti České dráhy ve směru Bromnice nad Popelkou, pravidelný příjezd 17 hodin 22 minuty přijede ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 1266 společnosti České dráhy ve směru Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 16 hodin 31 minutu, odjezd od 4. nástupiště ze 4. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Zpožděný rychlík číslo 1266 společnosti České dráhy ve směru Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 16 hodin 31 minutu, odjezd od 4. nástupiště ze 4. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Zpožděný rychlík číslo 1266 společnosti České dráhy ve směru Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 16 hodin 31 minutu, odjezd od 4. nástupiště ze 4. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Skala. Osobní vlak číslo 8578 Linky L5 společnosti České dráhy ze směru Bromnice nad Popelkou, pravidelný příjezd 17 hodin 22 minuty přijede ke třetímu nástupišti na koleji 1A. Vlak zde jízdy končí. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5416 Linky L3 společnosti České dráhy ve směru Turnov a Liberec odjede od 1. nástupiště ze 3. koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 35 minut. Žádáme cestující, aby připojili v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, pěší vlak číslo 1812 společnosti České dráhy ve směru Ostroměř a Kolín, pravidelný odjezd 17 hodin 30 minut, odjezd od 2. nástupiště z 1. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5416 Linky L3 společnosti České dráhy ve směru Liberec, pravidelný odjezd 17 hodin 35 minut, bude na své odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na cílový vlak. Stanice Skala. Osobní vlak číslo 5717 společnosti České dráhy ve směru Městec Králové, pravidelný příjezd
15 hodin 29 minut na prvním nástupišti na 5. koleji. Vám zde jízdu končí, prosíme vstupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5416 linky L při společnosti České dráhy směr Liberec, který odjel od prvního nástupiště ze 3. koleje. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5416 linky L při společnosti České dráhy ve směru Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 15 hodin 35 minut, odjel od prvního nástupiště ze 3. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8581 společnosti České dráhy ve směru Ústí u Staré Paky, Vyřenov, Nová Ves nad Popelkou a Lovice nad Popelkou